Já jsem mu dal headshot, kamo. Oni jsou za jejich barákem. Jejich barákem. Jo. Mám to tam rašnout z brokovnici? Tak vylez. Já z mojí brokovnici dokážu udělat Tak hodně. počkej, tak já tě budu kryt, jo? Kryt si palbu ti udělám. Jo? Čiže oni tam dávají barikády. Dobrá 3, 2, tedy. 1, běžím. Tohle to bude o hubu. Dobrá tedy, hodně štěstí. Zničil jsem mu barikádu. Ne, jsem dole. Ne. Ach jo, bože. Takže já jsem dole. Jsou tam dva. A to jedno jsem pěkně trefil. Jasné. No jasně, obrňte se tam, blbci. Vedle, blbče. Haj se jeden, vole, nebude takhle. Jo, trefa. Tome, napiš jim, ať udělají sheltery. Shelter a dveře. K čemu shelter? Aby jsme mohli zablokovat batohy. Je vole. Jo, všimně jsem si třepou Vylez, ne? A druhá rána. Já už jsem mě teď trefil kolikrát. Hej, vy vnítíte ty barikády furt? Proč jsi tak daleko, ty blbče? Kdo? No oni. Já si udělám 3 barikády. Ty vole, hoši. Nás teďkom tady nějak víc, to oni nečekali bez tak, ty vole. Tolik lidí. Kdo by to čekal? Nevím. Tady byli naposledy, tak nás bylo úplně málo, byli jsme jenom 2. Tak jenom jeden. Kurňa, já jsem zrovna nedával pozor. To je jedno. Kryjte mě, jo, já si tam jdu položit barikádu, ať se můžu dostat pro své věci. Z levé strany nikdo. Zprávy tam budou. Pilar, oni se snaží k ním dostat do baráku. Ty Good vole. try. Aha, já jsem se spawnul mimo barák, tak to není možné. Jo, další rána. Prý dobře, aha, hlavně, že oni zabili mě, ale dobře. Hej, z jední budou litovat, že tady dneska přišli. Po druhé už nic nedostanou. Jdu tu druhou barikádu. Tyjo, ale já se divím jako, že já tam mám 5 sleeping bagů a mi to furt spawnuje venku, co to je? Já se portnu na Toma. Oni jsou oba dva na mojí straně. Ne, nejsou. Nejsou, už ne. Byli. Další ránu jsem mu dal, tyjo. OK. Tak mají hodně lékárniček, takže. Bez tak jo. Já musím počkat 24 hodin, cože? Co to je za blbost? Zase jsem dneska neportoval, ne? Oni se k ním fakt snaží dostat, vidíte to? Ne, já to nevidím. Jsem daleko. Jo, už tam vidím ten pilíř, no. No tak vylez, ne? Počkej. Já je tady dokážu. Už jsem ho trefil. Oni občas se nedokážou ani trefit do nás. Počkej. Já vám na chvíli budu muset dát Ancher, protože já nevím, jestli to ty sleeping bagy bere jako vaše a dělá to nějaký... No, už jsme dali dorta. Já už jsou vevnitř, myslím, že. Podle mě vykouknul teďka z okna. Jo, už jsou vevnitř. Takže mějte namířeno na okno. Jak se dostanu dovnitř, tak tam budeme házet granáty, no. Nejsou vevnitř, nejsou. Oni tam mají okno, Tak ne. Aha. Ne, to byl ten samý, ten jeho kámoš tam všude je. Bate, nebo jak se jmenuje. My se konečně mohl spawnovat moje pitomé sleeping bagy, ne?
Aha, Doritos Man se odpojil, jak nečekané. O, jsem tu. Pecka. Tak on to ragenul, ne? On je taky rager strašný. Ho dvakrát zabil a on už se odpojí. Jak nás raidili gumové, ty vole, to jsem to chtěl skočit do vody s věcmi, aby nic nedostali. Pak jsem udělal sebe vražnou misi a dostali jsme je. Já tady přesně čekám, jak on tam vyleze. No, Oni nemůžou trefit z žádného jiného toho, co ti píše. Nevím, já se nedívám na ně, prostě nemám čas, nemám Jo. smůlu. Já to mám namířeno přesně na tu druhou barikádu. Já na tu jednu. Oni tam nic nemají důležitého v baráku, ti dva hoši, ne? Ne, vůbec Nic tam neměli. Oni nemají žádné C4, ve. nemají. Kdyby to ti sehnali. Se podívám, jsem ten Jim za kus. chvíli dojdou lékárničky, no nám na boje nedojdou. Fucking C4, aha. Co? Fucking C4. Co, oni mají C4? Ne, on je jenom debil, protože si nedal střechu a myslí si, že se přesně dostali C4. Teďka vylez. Jo, Je, hej, pardon. nehlídej tam tu barikadu, já ji mám, jo. Hlídej tam tu svoji. Už tam byl. Já jsem nám přebíjel. To je foho. Tak ještě bude No, mít tak vylez, tolik šancí ho trefit. Ať si tam klidně zakempit, přes noc. Ještě Prý. kdyby tady byl ten Lukáš. Oni jsou ne, teď vyskočil ven. Aha. Já jsem bylo? kokos. Nechoď tam za nima. Ne, já jsem si zapomněl přebídat, on vyleze, klik. On je v tom okně od těch dvou, jo? Těch cymbalů. A kde je Cymbal. Bate? Kde je Bate? Já nevím. Co ty máš teďkom za zbraň? MP5 a P250. Jo, odkud máš tu MP5? Hadej. Z druhého patra mojí? Jo. Já vždycky trefím, jak on vyleze. On už mě ani netrefuje, ty vole. Cože? Tady je v okno a já to trefil. Je Jo! to. O, Počkej, okně, teď tam v na okně. něj můžem nadběhnout. Hajzla jednoho. jdem? Nedostanu se zpátky. Druhý skáče Nebudu dolů. vozit zpátky. Druhý skočil dolů. Jo? Já jsem ho viděl, jak skočil. On... Jo. já bych tam na něj vlídnul. Všichni tři bychom na něj vlídli. Dobře, takže počkej. Money. Slan. Depo. Vyleza. 600. Ale 638. Teda. Hit. Takže Joši, to se mi líbí tohle už. Oni všechno přijdou hajzy, neměli tady vůbec zlozit, toho se jim nebude Tome. líbit. Tome, schovej si svoje peníze. Já jsem měl $2, jo. Ok, tak jdem na ně? Jo. Pojďem na něj, on je sám. Já vám My dám jsme tři. krycí opalbu, jo? Ne, pojď ty, pojď, jdem Tome. Vy jste dva, ty vole. Mě tam sám. Doufám. Já už. Já jdu z druhé strany, jo. Ty vole, to je palba. Ty kráso, já jsem umřel. Když to opět začal sekat. Běží No, za dobrá váma, palba, hoši. no. Máte ty sheltery někdo? Ne. Kdo u nich má share? Když tam dovnitř bude mít Doritos tam je, ty vole. Doritos? On je vevnitř? Ne. Jděte na ty hajzly. Počkat, tak já tam vlítnu. Ale položili tam C4, to je pravda. Já mám share, co tady mají? Tady nic nemají, sakra. To asi vybrali. Já čurej to. Tak já to hlídám z toho, jo. Tady z domu. Já nevím, co je čí back. Jo, super, jo. Co je čí, hoši, co je čí? Já tam mám na tém, u těch schodů, za těmi schody. Tady je něčí backpack s bad leather věcma. Jo, to je moje. Jo? Tady jsou taky v baráku nějaký věci. To je od toho, to je od Doritosa. Řekni jim, že se mají připojit rychle. Jo, já už jsem mu napsal. Napsal jsem mu Oni rychle poběží připu. zpátky, oni poběží zpátky, to je Já 100%. Máte ty metal sheltery? Já jsem... A Jaké ty- sheltery? Jaké sheltery? Sheltery. A ty dveře k ním. Tak já udělám shelter. Jo to... No.
Ty vole. Už běží Dobře, zpátky, takže někdo běží. Ty vole. Ne. To se Nahač? ty? Fakt? Jo, to To je nahač. zpátky. Hej čau, oni se zase snažili na Čau. nás jít, ale teďkom neuspěli. Jste vysekali? Aha. Mhm. Výborně. A jo, někdo Kdo? běží. Někdo Godi? běží, no. Skoč, Bacha, Dorte, Emagane, běžej, běžej. skoč Emagane. Já jsem Godi v nebo para. kdo? Jo. Dobrý, věci, ber. No Já jsem Godi. v para. Kolik jich je? Ber si Dva. věci. 2. Já vytvořím ty šeltry, jo. Manual se... Kolik jich mám vytvořit? 2, stačí 2. Jdem na to. A dveře taky, co? Mhm. Kde je No tady tak- naháč? Já. To seš ty. Wooden Vezmi si door. svůj backpack. Jo, A ale tam je to mi vzadu to ještě. Tamhle je ještě. Tamhle, ne, tamhle, vidíš ten laser? Vidíš ten laser? Door is locked, hele, odemkni mi ty dveře. Tamhle, Kdo? pojď tady, Turma, pojď bokem, tady, Manole. Já tak už mám ty šeltry, kam je mám hodit? Tady, Remagana, otevři mi dveře. Tady jo. Já už to jde. Aha, oni už to ne... Aha. Na tenhle baťoch? Oni tu neměli schody, to jsou to je šmejní. něčí baťoch, já si ho budu hlídat, jo, ten baťoch. Tak Já to neviděl. plesni to kolem mě. Mám ten Jo, můj ha. bato. Jdu k vám. Bacha, Dorte, bacha, uhni. Co je to tady za Uhni! barikády? To jsem já. To tam najednou nemůžu položit. Pozor všichni. Pozor Kam všichni, ano? a tam ať. Dorte, nečeruj to. Dobře, hlídám to. Okej, dej tam dveře. Dej tady dveře na mě. Někdo, dejte Jo. prosím dveře. Já nemám. Dobrá, tedy. Hej, Tome, zavřeme s tím druhým. Co, kde? Tady ho mám šoupnout. Tady je další, jo, tady další, dej. Dorte. Tak se Mám uhni. ty věci, To jo, nemůžu víš dát, když v tom seš. Já ti tam nechám, když tam bude něco, nějaký leather. Vy jste vyhodili Toma z klanu, nebo co? Ne, proč? Ne. Tak ty si lívnul? Já nevím, ale teď si dívám, že nemá tu... Jo, on se ještě nerelognul. Aha. Já taky Oni. ne. Ne, já možná jo, no, to já Tam nevím. nejdem risknout. Tak mi je dej mi je. Jo, už. A dej mi aspoň share, jo. Jdu to trochu zkontrolovat. Ale, ne, jo, někdo tam je. Otevřete Doritosovi. Share, no. Dobré, Někdo tam je. Někdo tam je v dálce. Někdo v tom, že v zeleném tom, ne? Ne, v zeleným ne, on je na háč, vypadá to. Jo. Nebo klot má. Já dám Doritosovi tyhle věci. Díky. Jo, Fuj. zase To je plno můj sraček batok, nábojů, to hoši. nic Oni u sebe nosí tolik zbytečných zbraní, tolik nábojů, všeho. Ty vole, ještě, že tam Tom byl, aby jsem jinak umřel. A úplně. A šel z druhé strany, že jo? Takže No, právě. Já to bych bylo tam jinak, hodně- já bych tam jinak na něho naběhl už já, to bylo čoromoro, hoši. To jste ještě neviděli. Když se to začal sekat, je značím, když je prostě největší střeba, tak se začne sekat. Takže já jsem měl nepřesnou vočku. Doritosi, Kajsi, Doritos. To byl E3 run a SFF, Či ne? to je bato? A to ještě zamčené. Dobré, nebo já to Tak tam. to. Doritosi. Já ti musím dát věci. tu já ti dám. Byl to 3 run a Stůj. SFF, ne? Hele, tamhle běží, já jdu po něm. Pojď sem Doritosi, tady dostaneš A? armor nějaký. On utíká, je podělaný. Jo, tady už to někdo No. zadělal. Už ti někdo střílí. Ještě tohle Jo, dostaneš, to já jo? chci Za koupit pomoc nějak. nám dostaneš ještě tohle. Ty krásu. Jo, jsou tu dva, hele, jsou tu dva. Metal ramp si sebou vzal. Tak to je retoš. Vidím ty dva. Kubo, ty po nich pálíš? Ne, Já po nich pálím. ale To nevím, jdu kde je taky. moje brokovnice. Starte na to, hele, oni až přijdou, Tome. Tome, až přijdou. Dobře. A já mám Jak další to dvě ne? MP5ky. Hele, nemáte někdo moji brokovnici? Kdo to tady Derzi, pojď světí? zpátky, pojď Dva zpátky, lidi. dostane mi. Aha. Tak počkejte. Já dám ještě Doritosovi jednu MP5. Asi jak chceš, ty blbče. Ty jo, vy jste, proč jste Na nechali, půl- proč Kdo jste po vás nechali pálí? Doritos ještě mi otevři na chvilku. Chceš? Můžu se vás zeptat, proč jste nechali tu moji brokovnici v tom? Nevím. Čem? Asi nečekali, co vůbec? Ale oni se vracej.
Někoho tam vidím běžet. Jo, někdo tam běží. Tady má někdo ještě věci, docela dost. Slyšíte Kde? mě nebo neslyšíte? Jo, slyšíme, slyšíme, kde? slyšíme. U těch skal, No, prosím tě, nic nemáš stejně. tamhle, jakoby jak svítím. No, oni se snaží dostat si své věci zpátky, ale jakož drží mi to fakt něčemu. Hele, vy máte tu munici do brokovnice? Jo, já ti dám. Počkej mě. Proč to zadělává tu stěnu? Dorito, si dej mi share. No a tady ještě dostaneš Dorito si tohle. Kurňa, ty vole, stříj po mně. Jo, slyším. Já mám barikády, Dorte, dělej, jestli otevři chceš. dveře, Dorte, otevři dveře, dělej. Pojď dovnitř, pojď dovnitř. Dostal jsem ho. Jo? Jednou jsem ho trefil, no. Kde jsou? Kde je? Ty Au. vole. Vidíte ten headshot? Mhm. Já vám tam dal další barikádu, jestli chcete. Zapli ABčko. Mrde jeden. Otevřete mi někdo Cože, dveře? odkaď pálej kurňa, já vůbec Teďka nic nevidím. Pojď, dělej. Oni jsou na skalách. Hele, a teď už tady je ten jejich vůdce. Hoši, půjdeme všichni k nám, ne? Mhm. Zatím nemusíme. Tady nemáme moc dobrou... Ale já mám 3 barikády, já je můžu pokládat. Dovej dole na Ale pole. on tam půjde za nima. On jde za nima už ten jejich velitel. Hoši, někdo by měl jít k nám do baráku. Já už tam jsem. Já jsem dal cestou tam 3 barikády. Rychlo! Teď by se hodilo, kdyby ten Dort volal s náma, jako docela. Jo, tak ho přidejte. Já ho přidám. Nás je tady úplně hodně, oni to nečekali vůbec. Taková party. V jednom domě. Jo, hej. Kdože to hostuje? Já. Já ho přidám přes ten... OK, dej ho vytáčet. Já jsem v baráku a cestou tam jsem položil 3 barikády, takže Oni už tady jsou. Někdo tady stří, kdo tady stří těma MP5kama furt? To jsou oni. Jo? oni. Já jsem tady jako jediný s Dortem v tom baráku. Nejsi. A ty tady ještě staš si? Já si tě nevšiml. Jsem tam. Tyjo, proč je zrovna noc? To je to nejhorší, co se mohlo stát vůbec. Já nejsem v noci dobrý válečník, když vůbec nic Jo, nevidím. počkáme si na den, budeme tady hoši kempit v tom baráku od Doritose. Vy jste vevnitř? Jo. Já jsem v našem baráku, takže... Tady je někdo za tou barikádu, se tady schovává. Já jsem tady za barikádu. Jo. Já tady kontroluji, jestli tu někdo je. Dorty, otevři mi dveře. Dík, Nemusíš mu to zavři říkat. si je. Nemusíš mu to říkat přes večko, ne v hovoru. Není. Aha. Jsem ho volal. On tady není, ale. No to píše, že tu, no to je jedno. Mám to zahostovat, protože On nemůže primluvit. Tak jo, zahostuj to. Jo, protože to vypni, já Jsem vás... ho 2krát trefil. Jo, já to vypnu. Takže hoši. Tvůj barikád face the playable by byl napaden. Já jsem tam dal další barikádu, jo. Chceme Jo. se schovat. Slyším, jak tam někdo nemá náboje. Oni mají tlumiče a jedni na všem. Dělej, pojď. Oni mají bez tak Fulbright. Hej, řekněte, budete potřebovat se dostat do baraku, já můžu odrákat tím, že budu střílet. Dobrý, já zatím nemusím běžet zpátky. Zatím můžeš víc jak být v baráku. Můžeš vyběhnout, jak se dostanou blízko, tak prostě po nich budeš střílet a kropit všechno, co můžeš. Já radši zůstanu v baráku, vůbec nic přitom. Je v hovoru. Jo. On už tady je, on už nás slyší, jenže on nemůže mluvit, prý, nebo co. Už za chvíli bude ráno, za 2 minuty. Konečně. Jo, super. Ale jediný. A já nevidím, odkud střílí. Z těch hor tam.
Jsou lamy, z hor střílet. No však to je právě že to nejlepší, co oni, to je jejich nejlepší taktická pozice. Ale my že naštěstí máme, hej, nemám pustit Dorta do hradeb? Víš, no. Jo, budu to tam, když tak. Tak a to on bude po- muset Ty krávo, přeběhnout. dal jsem mu hetku. Dorte, už pojď taky. tady k Dorte, hradbám. pojď Dorte, pojď úplně rychle, pojď, rychle. Tak a přeběhej postupně k našemu baraku, jak by, jo? On tě tam Že- pustí. Řekněte, až budete u toho. Už tam běží. Teď jsem myslel, že už tady nikdo není v tom baráčku, jo. Pojď. Dobré. A tak- Tady jinak... Ne, zasni to světlo. Jinak tady jsou schody, jo, takže tady spíš plahy a nahoře jsou okna, tak střílej z oken, až uvidíš. Takže. Manule, budeme venku nebo běžíme do hradeb? Zatím budem venku. Dobrá tedy. Zatím není důvod se stahovat. A nikoho nevidím v téhle směře na ovnou, úplně oni nás vidí bez tak. Oni nás vidí, protože my jsme proti světlu. Hej, Ale ale... aby se nepřibližoval, Dirty. Mhm. Tak počkej, já jdu za tebou. Dobrá tedy. Už bude noc. Teď tady jsme dva, on by Teda nás tak. měl dostat oba dva. On není přece Jersey nějaký. A poběží tady k ním třetí, jo, on poběží bez tak tam zhora. Takže bychom měli... Kdo je ještě v baráku od toho? Nikdo. Nikdo, bedušný. Jenom Tam já. budou jedině oni, pokud jsi tam viděl nějaký světla nebo Já něco. tam jsem. Já jsem teďkom rožnul. Tak já budu hlídat to, Děkuji. jestli někdo neběží od toho jejich baráku. Dorte, nemáš nějaké jídlo? Tak dej mi prostě půlku a bacha z toho okna, nebo tě sundají. Ty vole, co to bylo? Oni střelí nějak divně. Já to stále natáčím zase. Jo? Mhm. Máš do toho i zvuk, jo? Jo. Jo, už vidím, super. Já to Aspoň mám uslyšel svůj dětský pro hlas. jednou, protože tady nemůžeš nikdy věřit. Třeba kdybys to potom ukazoval adminovi. Ale jo, jsou za tím domem, jsou za tím barákem. Teď jsem tam jednoho viděl. Jo? Mhm. Máte nějaký granáty, Za, oči? za tou barikádou. Hej, myslím, že ty jsou v tom šotru. No co bych tam na ní naběh? Oh, ty vole. Já bych ti mohl udělat krycí palbu, jenže já nevím, jestli tam není další za tím barákem. Dobře, takže já až začnu střílet z MP5 jak Magor, tak vy se rozběhnete domů, jo? Ale jsme tu ve více, tak nechcete na ně vlítnout? Vlítne Hej, na ně, já- nás je stále více. A ještě stejně Jo, jsou za barákem, bacha. Vidíme tady přes stěnu. Jo, já ho vidím. Jeden je na kopci a jeden je za barákem. Hit. Co? Skrz zeď, jo? To mi neříkej. No, Jde 100 doběhni si metrů? pro věci, kašli na to. Jo, mi jde spíš o to skrz zeď, what the fuck, jako really? A dvakrát headu, jo, za sebou, to není Tady možné. už je jich tady víc, hej, měli bychom se fakt stáhnout. Aha, on mi dá taky headu. Pojď malé, jdeme. No však jo. Tak jak chceš. Jdeme k baráku. Otevírej hned. Tak, jdeme na hradby. Zničilo ti to věci, jo, takže... Já? Já jsem ani neměl helmu, takže pochybuji. Ale že- Manolovi mu to zničilo skoro všechno. Aha, jo, to říkáš. No, abyste na Jo. hradbě a hodilo by se, kdybyste je sundali, protože já jsem vůbec nevím, v tom baráku. Však tak, já jsem počkej. byl na hradbách. Aha, My můžeme začít střílet jak debilové a ty můžeš tady běžet k baráku. No to ne, to radši zůstanu. však dobré. Ty headshoty trošku to je naraz, ne? Mhm. To je takové divné už, no. To už mi nepřijde, že střílejí oni, jo? Protože to, jestli mají ABčko, tak vědějí, kde jsem. Mhm. Já ho tam Není vidím. tady žádný wallhack, jo, nebo něco takového. No. Dobré, nemají aimbot, teď jsem to vyzkoušel. Má aimbot, Ha, to je trefil jsem ho, ty vole. To by mi to dal jsem- headshot teďkom mi nedal headshot. To zmačkneš, když zmačkneš pri kvečko, tak to zaměřuje. Teď jsem ho trefil já zase, do heady. SD, co to znamená? Yes! Pašky, O, pěkně, ne? pěkný manuál. OK, takže Tome, začnu střílet jak Magor, ty se Ale rozběhneš tam. já Ne, tam ne, jdu. ne. Půjdem tam, on tam bude sám, už jenom jeden. Pojďte mi tam někdo ještě. Tak Tak já tam já... vlítnu teda Jo. taky. Střílejte! Viděli jste ho? Já jdu na něj, pojďte mě krejt někdo. Já vidím přesně, kde je. Tak Počkat, teď ne, teď jsem ho ztratil. Já ho obíhám, jo? Já na něho mám mužku. Pacha, jde k tobě na stejné straně. Jde na ten kamen právě u... Jo, už ho vidím. Pojďte mi někdo. On Jo, utíká. běžím. Tome, běž s ním. Já nevím, kde je, ale. Ale Už Manol, běží jakoby směrem k jejich baráku zpátky.
Co? Běžím. Jsem ho trefil. Tome, nebo víš co, vem ten shelter Kdo to je, a polož ho tam na... Nahoře na kameni, nahoře na kameni. No nevidíme. A běží tam Můžu další vidět člověk za teda tebou. ze dveří? Běžím tam, jo. To mě asi Nevidí tě ze dveří, on tě neuvidí. Oni jsou úplně kapití. Je za mnou, Můžu kurňa, vidět? tak kde jste ty vole? Já jsem tam běžel teďkom. On tam Kde? běží. Já nevidím, kde je. Utíká asi. A dost, kurva. Tady končí všechna prdel. Běžíš tam za ním? Já nevím, A jestli to- Doritosman běží se mnou. Ty máš share už? Nepiš to, víš co, ser na psaní teďkom. Ty vole, hlavně mi tam seber, nebo pohlídej tam. Já nevím, kde jsi chcípl. Ne, já jsem scípl tam u těch skál. Je tam. Tak, pojď mi Rasmusy, vole. Rasmus. Já nevím. Pozor. Dorito si kryješ mě? Oni může i ze zhora přejít ten hajzl. Bude tam možná druhý. Tam je. To jste vy dva, to jsem já, to jsem To já. seš jsem ty? já. Tam ten No, to plešák? jsem já. Jo, to jsem já. Počkej. To bude Restart. restart. Jde restart, zdráme do baraku. Ne, já přijdu o ty věci. Odkud po nás střílí? Ty on? Co Je běží? tam za stromem. Tak mě kryjte. My na něho střílíme z více stran, pojďte na něho! Hajzla jednoho, ty vole. Tamhle zdrhá, jo. u toho kamene. Neutíkej! Hezky. Hezky. Ale je tu ještě jeden, je tu To byl ještě jeden ten? někde. To byl Godless Bacha, bacha, je tam ještě jeden. Tam ještě Určitě. jeden, je? Kde? Nevím. Je tam ještě jeden ve skalách. Ty vole. Nechtěl bych přijít do věci? Pojďte za mnou, pojďte za mnou, pojďte za mnou, já vím, kde byl. Nebo vím, kde jsem měl ten bagel, takže To tam seš ty? určitě bude. Ne, to je Taky Tom. nevím. Kde jsi? Kde jsi? Tady do prdele, tady skáču, tady. Za mnou je! Já nevidím. Tady jsem. Tady střílím. Tam je. Aha. Tady jsem, pojďte. Běžíme na něho, hajzla jednoho. Konec tohle. Prostě. Tady někde byl ta svině. Hajzla jeden, já nestratím svoje věci. Hlavně ber všechny věci, co jsi tam měl a... Trochu akce zase bude na YouTubeku, hoši. Co to napsal? Už jsem jenom slyšel ten hlas mikrofonu a viděl jsem, že nebudeme přátelé. Kryjete někdo jeho batok, ať si nezíská jeho věci zpátky, že jo? Já hledám ty svý věci, no. Jo, ale... A Manuel, ty máš tam pod kamenem. Dole. Kde pod kamenem, tak mě zaveď, já nevím, kde to bylo. Jo, dobré, kde jsi? Tady. Někde. No, Dirty tu není. Tamhle někdo je. To jsou to asi dirty. Kde je dirty? Zaveď mě tam. Jsi na kameni. Manol, kde je Manol? Fuj, já jsem No, celé. já tě hledám. Tady. Tady Jdeme pojď, si pojď, daleko. pojď. Tady nemáš náhodou věci. Tamhle, pod tím kamenem tady. No někde tady mám věci, nevím kde. To bylo asi oni, no. Tady To bylo bylo mrtvé asi oni. tělo. No. Tady jsou tvoje věci, ne? Jo, to jsou moje, dobrý. Dobrý, vyber si je. Rychle, ty vole. Musíme ho Který najít. tam od toho jejich baráku. Jděte rychle do baraku, budete tu mít slipry. Mně už se to stalo takhle. Když se připojujete, tak se vám tu objeví zase slipr. Jo? Nás už takhle jsou dali na fanu. Kde je mě ještě někdo? Ne. Asi Tak kde je? Aha. Tak zdrhejte, já. Dobrý, To dobrý, to máš všechno. věci, pojď. Prostě běž dál, i když to... Oni se odpojili normálně, předtím. Dobrý, už se to laglo, Jo, škoda. takže už mě to asi odpojí, no. Jop, jsem. Takže si své věci. Já jsem se ním, že on u sebe měl C4. Jo, Oni no. přišli o věci jenom, no. No, už zase, hej, Lukáši, nestává se to pokaždé, když je nějaký velký raid. Jen škoda, že jste za mnou nešli, pak bychom se jim i to SF-ko. Jo, škoda. Sorry, jo, já jsem byl nahoře a snažil jsem se ho sundat. Já jsem dal jenom toho, Goda. Někde i ty si vezmeš. Mám mu dát právo na hra? Jo, ne. Jo. Asi končí, ne, bitva. Hoši. Bys to měl mít. Já ještě chvilku počkám a potom už přestanu nahrávat. Tome, ty se taky s ním po něm díváš, se mnou po něm. Jo, koukám tamhle. K jejich baráku. On tam poběží, on bude muset tam jít, anebo to bude muset úplně obejít.
Ten hajzl utekl, jako jedinej. Já jako My jsme jediný. nevzali, my jsme nestratili žádné věci, ne? Ne, já ne, nakonec. Dobrý. Fuj. A kde vůbec šel B? On se odpojil nebo mu to zase To spadne? SF-ko, uteklo. No. Budu střílet, jo. Ten God je takový dobrý hráč, ty. To je takový debil. Ale ne, já mu nenadávám. Já jsem mu nikdy nenadával. Tak, Joši. Šel do zpátky věci. Tak dobře, já si udělám nějaký zbraně, nemáme totiž skoro žádný. Já mám MP5. No, ale A myslel další jako P250. náhradní, že nemáme žádný. Jo, jo. A ne, já mám ještě jednu MP5 a další P250. No, to máš u sebe, že jo? Jo, jo, jo. Ne, ale pak mám ještě jednu, jakby. Jsem našel u nich zase. Jednou jsem vybral věci. Aha. 4x2. Počkej. Ale... No, 1 versus 3 nebyli předtím. Kolik jich bylo? 3 byli. 4 byly. Fuj, já to asi skončím už tady to video.